Dobrý den, u dnešního videa budeme kouzlit. Koukejte. Mám tu pro vás červený, teda modrý míček. A teď koukejte. Teď tam ten míček strčí a teď je tam červený míček. A nějak je to divný. A teď se koukněte. Červený a teď zase červený. Tož tady zkusíme teda takhle. A teď je tam modrý. Nevadí. Nevím, jak se to kouzlo děje, ale teď je tam modrá a teď tam bude červená a teď tam bude modrá a teď zase. No, takže nevadí. Ještě si zaspíváme jednu písničku. Pec nám spadla, kdo tak nám ji postaví. Starý pecař není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo. Teď dá do toho 4 rány a už je to hotovo.